Takže čau lidi, já jsem Batis a vítám vás u nové série Fakty YouTuberů. Jakožto prvního YouTubera jsem si zvolil Pedra z kanálu Pedro's Game. Mám připravený 10 faktů a jeden bonus, tak se na to pojďme vrhnout. Pedrovo pravé jméno je Petr Florian. Narodil se 15. června 1986. Pedro je podle odběratelů 11. nejsledovanější YouTuber na československé YouTube scéně. Svůj hlavní kanál si založil 5.1.2012, avšak jeho první video vydal až 10 dnů potom. Pedro má ještě další dva kanály. Pedro's Fan, což je kanál určený na jeho sportovní aktivity a videa ze života, a jeho třetí kanál Pedro's Voice, kde ukazuje, jak je talentovaný zpěvák. Na tomto kanále bohužel již není aktivní. Je ženatý a má dva syny. Se svou ženou natočil již několik videí, i přesto se však snaží udržet soukromí rodiny na maximum. Petr se narodil v Plzni, kde stále žije, což bylo taktéž místo, kde se seznámil s paní Pedrovou. Na konci roku 2015 Petr ponechal své dosavadní práce a naplno se začal živit YouTubem. Spolupracuje taktéž se společností Škoda Auto, například při testování nových vozidel. Pedro má nejdelší sérii ze singleplayeru Vanilla Minecraftu na československé YouTube scéně. A bonusový 11. fakt. Jeho nejpopulárnější video nedávno přesáhlo hranici 2 milionů zhlédnutí. Pokud u tohoto videa překonáme hranici 50 lajků, tak natočím do 2 dnů další video na tento styl. Takže sdílejte, lajkujte, komentujte a já se na vás těším u dalšího videa. A pokud ještě kanál neodebíráte, tak můžete začít, aby vám žádné video neuniklo. Já se s vámi loučím a čus.